Zdravíčko! Dnes nás čeká výprava za minerály na mineralogickou lokalitu s názvem Špaňa dolina. Dokoukejte video celé až do konce, ať vidíte, jaké minerály jsem našel. Lokalita, na kterou se dnes vydám, se nachází na středním Slovensku nedaleko Banské Bystrice. Původně se jednalo o hornickou obec, kde se těžila měděná ruda, což dokazuje mnoho pozůstatků, jako například všudy přítomné šachty, ale pouze některé jsou zpřístupněny pro veřejnost. Přítomnost těžby, která je dnes už pouze minulostí, napovídá halda šachty Maximilian, která se vypíná ve svahu nad Špaňou dolinou. První minerál, který si dnes ukážeme, je tmavě modrý azurit. Jako druhou zde máme malou žilku stříbra v křemeni. Dále zde máme jemné odlesky duhy způsobené minerálem chalkopyritem. Podařilo se mi také nalézt povlak zeleného malachitu. A jako poslední je tady ještě jedna ukázka modrého azuritu. Dej like a sleduj můj kanál pro další výpravy za minerály. V bio je také odkaz na mé sociální sítě. Najdeš tam ale také odkaz na můj Patreon, kde se dozvíš víc jak o této lokalitě, tak o minerálech, kterým se tam podrobně věnuji. Takže se určitě mrkni. Zajímá mě, který minerál se ti líbil nejvíce. Budu rád, když mi to napíšeš